Ahoj děti, podíváme se na stranu 35, cvičení 1, přečteme si zadání. Změřte délku jednotlivých úseků a vyřešte slovní úlohy. Čteme dál. Jirka je sportovec a každé ráno uběhne jeden okruh, který je na mapě znázorněn modře tady takhle běhá do kola. Každé odpoledne uběhne jeden okruh, který je na mapě znázorněn červeně. Takže odpoledne tady běhá. Jeden centimetr na mapě je ve skutečnosti 200 metrů. Úloha A, kolik metrů Jirka uběhne za 10 dní. Tak pozor, abych mohl za 10 dní, tak nejdříve musím uběhnout nebo zjistit, já ne, kolik za jeden den. Tak, ale na to musíme vzít pravítko a všechno si to přeměřit. Takže modrý okruh nápadně připomíná čtverec. Takže tady vidím a měřím tato strana 2 cm. 2 cm. A ještě to změřím takhle, 2 cm, 2 cm. Bezvadný. Takže já si to sem dopíši. Je to obvod čtverce. Takže to je 4 x 2, to je 8. 8, 8 a 8 cm, ale tady 1 cm na mapě je ve skutečnosti 200 m, takže abych získal tu skutečnost, tak to vynásobím 200. Tak to mám ráno a teďka k tomu běží Jirka odpoledne. Takže zase změříme. Tady vidím 2 cm. Hnedka si to semhle sem zapíšu. Tady vidím, že tato délka strany je také 2 cm. A teďka tady ta krátká, ta po startu, tak ta je 1 cm. Takže obvod trojuhelníka 1 plus 2 plus 2, 5. Takže 5 cm po 200 metrech, tak to máme 1 den, ráno a odpoledne, ale my to chceme za 10 dní. Takže 8 x 2 16 a 2 0 1600, já si to napíšu takhle nad, 5 x 2 10 a 2 0 k tomu 1000, takže 1600 plus 1000 je 2600, to je za jeden den, ale my to chceme za 10 dní, krát 10 26, 26 000. Metrů. Takže Jirka uběhne za 10 dní 26 tisíc metrů. Pojďme se rychle podívat. Ano, máme to tak dobře. Tak a teďka se podíváme na B. Kolik kilometrů, aha, pozor, kilometrů, Jirka uběhne za 100 dní. Tak já to zkusím vypočítat nejdřív v metrech a potom to převedeme na kilometry, jo? Tak, za jeden den to už jsme zjistili. To je ta závorka, to je 2600 metrů a za 100 dní krát 100. Takže to je 26 a 4 nuly je 260 tisíc metrů. A jestli to chci přeps, převést na kilometry, jak si to musím napsat ještě takhle, protože tady by to nesouhlasil. No, H, na kilometry, že jo? A co já o tom vím, že? Tisíc metrů rovná se jeden kilometr. Tak, to znamená, že, je to, že tato jednotka je tisíckrát větší, takže pryč se třemi nulami, protože tisícovka má tři nuly, dvěsti... tyjo, Jirka, za sto dní, když takhle běhá pravidelně, uběhne 260 kilometrů, no jo, je to tak? No to je výkon. Tak, ale já jsem podal výkon u Ačka a u Bčka a na vás zbývá Cčko. Přerušte video, tuška papír, vypočítejte. Máme? Tak jak jste to dělali? To C. Kolik metrů bírka uběhl za jeden týden, pozor, za jeden týden, kdyby každé odpoledne přidal jeden červený okruh navíc? To znamená, že k těm 2600, čili by to bylo 1600 ráno, 1000 odpoledne, ale ještě jeden okruh navíc, Tisíc, takže za den by to bylo tohle, ale za jeden týden, čili krát 7. 2600 3600 krát 7 a vám to vyšlo? Vám to vyšlo 3600 krát 7 25200 metrů. Výborně. Takže docela zajímavá slovní úloha o sportování. No, jak sportujete vy? Běháte ráno, běháte odpoledne? Běháte vůbec?